Já jsem sportoval vždycky, ale dělal jsem většinou týmové sporty. Na zápasy jsem koukal s dědou a hodně ho to bavilo. Když jsem viděl, že jsou nábory, tak jsem si řekl, proč to nejít zkusit. Takže jsem si řekl, že začnu boxovat a že do toho skočím naplno. A začneme to bavit tím stylem, že jsem tady furt. Přišel jsem sem, byl jsem tlustej. Našel jsem tady super partu a nějak mě to heclo. Spousta kluků, která sem přišla, tak byla šikanovaný, najednou se tady objevili. Byl tady kluk jako vlastní rodinu prostě, jako furt jsme spolu tady 24 hodin, furt zavřený. Někteří naopak řádili na ulici, přišli sem a srovnali se. Podporujeme se navzájem a je to super, super tým. Mám z toho radost. Občas prohraješ, člověka to mrzí. Ale je potřeba se zvednout a jít dál. Ta prohra, ta tě naučí, ta ti dá nejvíc. O tom je život. Občas jsi dole, občas jsi nahoře. Je to neuvěřitelný pocit, neuvěřitelný, když vám rozhodčí zvedne ruku a je to neuvěřitelné. Tohle jen tak se nedá zaplatit, to prostě si musí zasloužit. A je to fakt jako něco neskutečného. Tuká ti srdce tak, že ani nevíš. What's up, baby? Represent by my riders. All the riders and the gangsters. Y'all know who you are. Plnil jsem, co jsem řekl, doručil jsem. A je to do Liberce, domů. My jedeme furt non-stop. Nula pauzy. Jsou skvělí kluci, vole, jsou to borci. To mě vadí, to cením, vole. No. Cením to, miluji to, cením to, miluji to, cením to. Milujeme to, milujeme to. Cením to. Cením to. Podle bodových rozhodčí se vítězem tohoto duelu v poměru 2-1 stává borec z Rohu.